Tomáši, první utkání po 7 týdnech, jak jste se dnes cítil? Tak nebylo to špatný, trošku unavený, už jsem byl od půlky zápasu, ale na to čekávání docela dobře. Jak hodnotíte úroveň šance ligy? Tak já nevím, to je první zápas, je to ohromně těžký hrát, ty kluci bruslej, bojujou, všichni, je to urputný, takže obrovský těžký zápas a já doufám, že se budeme ještě zlepšovat a hrát o něco líp. Vy jste při návratu avizoval, že základno něco odehrajete, ale vypadalo to, že přednost dáte extralize, nakonec je to jinak, tak proč je tomu tak? Já myslím, že tady to ještě nebylo nějak upřesněné. Já musím odehrát 15 zápasů, tuším, do baráže, což, jak jsem říkal předtím, my sedneme s Jardou a s Liborem Zábranským a nějak to spočítáme. Každopádně to nebude tak, že budu hrát všechny zápasy všude, to určitě ne, ale nějak se to prostě vypočítá tak, aby to vyšlo. A jak jsem říkal, hrozně rád bych mohl chladnout do extraligy. Tak jste říkal, že byste rád hrál s mladýma klukama, to se vám tady vyplnilo, tak co říkáte na Patrika Machače a Adama Kubíka? Výborný, kluci hráli skvěle, já jsem si to s nima užil, měli jsme spoustu šancí, ještě jsme mohli dát určitě 3-4 góly a kluci hrajou výborně, jsou šikovní spokem, takže já doufám, že říkám, ještě se budeme trošku zlepšovat, ale bylo to fajn. Když nepočítám výluku, vy jste se do Kladna vrátil po 16 letech, v roce 2002 jste odcházel, když Kladno sestupovalo, teď se naopak pokouší postoupit. Jak se Tomáš Plekanec změnil za těch 16 let v Zámoří? Už 6 let starší. Já nevím, tak určitě změnil, je to 6 let nebo kolik to je. A zkušenější asi dá se říct. A je to samozřejmě jiný, ty roky jsou znát, už to není takový, jako to bývalo, ale já se snažím držet s těma klukama krok a jak říkám, když se budu cítit tak jako dneska, ještě líp, ještě potrénuju trošku po tom zranění, tak si myslím, že to bude dobrý. Díky. Pak je, vnímal jsi to, co bylo nahoře na kostce, když jsi přicházel na let? Tak vnímal, já jsem moc nevěděl, co tam bude, něco mi říkal, ale já jsem moc nevěděl, co tam bude, takže bylo to krásný, jak jsem říkal už předtím, já jsem se strašně těšil hrát před fanouškama tady v Čechách, ať je to na Kladně nebo kdekoliv jinde, já se to vždycky strašně užívám a možná to na mě není vidět, ale je to krásný, ta atmosféra tady na tom stadionu, když se hraje takhle a vyhrává se, tak je taky úžasná a já doufám, že si to ještě užiju do konce sezóny a uděláme nějaký úspěch. To ti bylo asi dobře, ale jak ti bylo potom, když si trefil ten pravý horní? Tak já jsem měl dvě šance předtím a dal jsem je do prostě brány, jak jsem si říkal, že už bylo na čase to dát trošku vedle toho golmana a jsem rád, že jsem to povedl. Mně přišlo, že i při těch přesilovkách, teda zejména v přesilovkách, Kladno až moc hledalo tvojí hůl, nepřijde ti to? Tak už jsme něco zkoušeli, ale měli jsme tam pár šancí, určitě můžeme víc střílet v té přesilovce, to bez debat a říkám, byl to první zápas a já myslím, že se budeme zlepšovat a ještě to vyplujeme. Kolik pokusů si odnesete z toho doutka? Já jsem viděla po první třetině, jste se bral i po tom gólu, máte na pamět? Já ne, to jsem si nebral, to jsem někomu hodil, nějakému klukovi malýmu, já neberu puky. Tomáši, co záda vydrželo toho zdraví? Jo, to trošku jsem se toho bál, ale je to dobrý, já doufám, že to do zítra bude stejný, jako je to teď po zápase, doufám, že se mi něco s tím nestane nebo neudělá a budu se cítit aspoň tak dobře jako dneska. Chceš pak to nehrát i zítra teda? Jo, určitě. Ty už trošku nakousil, co jsi říkal, ty podobězně fanoušku, jak ti připravili ten krásný, já jsem, jak říkám, jsem to nečekal, jsem nevěděl, co bude, věděl jsem, že něco Vítěz hrál, mi něco říkal, že tady bude, ale nevěděl jsem co, takže jsem, bylo to krásný, jak říkám, se budu opakovat, ale je to krásný, ty fanoušci mě udělali krásnou atmosféru a i když to na mě není tolik vidět, tak si toho moc cením a jak říkám, doufám, že pro ně mám nějaký úspěch tuhle sezonu. Takže ta dlouhá pauza nebyla ani znát, jsi říkal, že jsi cítil dobře, tak ono přece tak ne, tak dlouho, znát byla určitě, já doufám, že se budu cítit líp, ale na to, že jsem dlouho nehrál, tak jsem se cítil dobře, ale říkám, byl jsem unavený od půlky zápasu a to si myslím, že doženu těma zápasama právě, jak jsem říkal, že bych chtěl hrát víc zápasů na to, jsem zvyklý a já doufám, že se mi to povede dát rozumně dohromady, abych se dostal do toho dobrého tempa, potrénoval a cítil se 100% až do konce zápasu. Uvědomil jsi se, jak tobě vlastně vzlíží snadně všichni ty lidi tady a vlastně i ty starý matadoři, ty hokejisti, tam to komentovali Vipku, viděla jsem, jak si s tím hrálo? Tak já nevím, já jsem to neto, ale byl to krásný, samozřejmě přišli fanoušci, byl skoro plný stadion, takže jak říkám, na tohle jsem se strašně těšil, užil jsem si to, jak říkám, doufám, že budou chodit dál takovým počtu, budou nám fandit a my budeme vyhrávat a můžeme si užít ty oslavy po každém zápase. Proč ten pomalý rozjezd vlastně? 5-3 jste neproměnili, takže přesně tyhle ty... No, tak to, říkám, to jsou věci, které musíme vypilovat a to prostě časem nějak dá dohromady, něco si tam řekneme, na něco se podíváme a to jsou spíš takové hokejové věci, které dáme dohromady. Že
teďka předehráváte, ten zápas pak má Kladno dlouho volno, týdnu, ty už máš nějak hlavě, kdyby si mohl třeba naskočit na tu Kometu, která hraje ve čtvrtek. Jak říkám, ještě si sedneme s Jardou a s Liborem Zábranským a probereme to konkrétně, jak bude Libor chtít, jak bude Jarda chtít, a já se samozřejmě podřídím, jsou to moji šéfové, takže já budu se snažit dělat tak jak si budou právě oni dva. A jak říkám, hlavně když se budu cítit dobře a budu schopný pomoct obou týmům nějakým způsobem, tak budu hrát. Kdyby záleželo na tobě, jak by si chtěl hrát, jo? Když se hraje v neděli tady za Kladno, zítra pak je dlouhá pauza, tak nevadilo by ti to nastoupit? Tak já bych právě chtěl těch dlouhých pauz využít, já jsem teď dlouho trénoval, takže potřebuji, jak jsem říkal, potřebuji hrát zápasy, takže budu v těch pauzách, se budu právě snažit odehrát nějaký ty zápasy právě kvůli tomu počtu, který potřebuji tady na Kladně, takže říkám, uvidíme, sedneme si a nějak to vyplujeme, aby to se dělo. Pomáhá tě, když v publiku sedí rodina, maminka, přítelkyně? Tak jasně, já podporoval mě celou kariéru, celý život. Mamka kouká na každý zápas v noci, koukala teda respektive, když jsem hrál v NHL, takže samozřejmě to hezký. Já jsem rád, že mám tu šanci se ještě vrátit a že mě může ještě vidět hrát na život tady. A můžou soukromě věci nějak ovlivnit tvoji psychiku, nějak to mítliv na výkonnost? Tak já nevím, tak jako já se snažím soustředit na hokej, to jsou dvě odlišné věci a naopak já se snažím tady to s těma klukama užít a myslet na to, je to moje práce, já si musím se od toho odprostit a soustředit se na to, co musím dělat. Co ti říká Jarda Jágr po zápase? Já jsem ho ještě neviděl, já myslím, že už odešel. A co mezi? Ne, tak on tam má samozřejmě, tam s náma je, má tam nějaký postřehy, když tam něco vidí, ten hokej vidí ze střídačky, takže to je jiný pohled, to určitě vždycky nám něco zajímavého řekne, co můžeme použít a já doufám, že začne brzo hrát a že si užijeme trošku tu hru spolu. A nějaký spoluhráč, který tě sedí vysloveně na ledě? Že ono tak se hrát, je, vlastně těžký, vy? To je první zápas a jak říkám, já jsem s Patrikem a s Adamem jsem si to užil, hráli výborně, jsou skvělí na puku, šikovný, myslím to, takže i mě připravili nějaký šance, já jsem připravil nějaký jim, takže bylo to dobrý a doufám, že ještě bylo trošku lepší. Takže máš dobrý pocit? Jo, po první zápase, co jo. Bylo to vůbec poprvé, co jsi hrál první ligu, hrál si v Kladně extra ligu, pak druhou národní, že jsi ve Štěstánem, že to bylo vůbec poprvé teďka. Tak já nevím, já už to nepamatuju, to jsem bylo 16 nebo 17, takže to už je hrozně dávno, ale musím se přiznat, že jsem nevěděl, co o to mám čekat. Já, jak jsem říkal, dlouho jsem nehrál a první zápas po takové době, samozřejmě ty očekávání jsou od fanoušků asi větší, než mám já sám momentálně po tom zranění, takže to bylo trošku takový zvláštní. Já, jak říkám, nevěděl jsem, co očekávat, ale nakonec prvních pár dobrých střídání v první třetině, nějaký šance a pak jsem se do toho dostal trošku víc a dopadlo to líp, než jsem čekal. První zápas na zavřích byl hodně vytěžovaný, to tě asi hodně vyhovuje, že jo? Přesilovky, oslabení. Tak já jsem tolik nehrál už tak minimálně 4 roky, jo, že na přesilovkách jsem taky nebyl 3 roky, takže jsem si to dneska docela užil, ale určitě takhle moc jako dneska třeba nevím, jestli zvládnu hrát, musím to trošku samozřejmě trošku víc korigovat a mít kratší střídání. A to jsem říkal, jak jsem říkal, jsou hokejové věci, které potom s klukama vyplujeme a bude to lepší. Co vlastně bude teď odpočinek, relax nebo nějaká příprava na zítra? Teď jdu spát a zítra zápas zase, takže bude to náročný. Jsi rád, že jsi hodně využil právě v těch ofenzivních rolích, že v poslední době třeba to bylo, že jsi ve škatulce těch defenzivních hráčů, s kterým chceš zaútočit, těší tě to? Tak to je úplně něco jiného. Samozřejmě, že finále má člověk nějakou roli, kterou musí plnit a nemá možnost si nic vybrat. Tím samozřejmě neříkám, že tady jo, ale samozřejmě ta role je trošku jiná. A jak říkám, já jsem si to užil, doufám, že budeme ještě lepší. A i ty přesilovky samozřejmě je hezký se dostat na přesilovku, trošku si pohrát s pukem, než ho ve oslabeních jenom vyhazovat. Takže jak říkám, já si doufám, že to bude ještě lepší a ještě si to užiju víc. Nebyly pro povídky ani od Jardy, když si trefil ten gol? Ne, neslyšel jsem nic. Neslyšel. Mi to teprve bude. Teprve mi bude všechno vyčítat. On říkal, že radí jenom mladým hráčům. Tak mě radil docela dost. Teda. Jo, no. Tak je to dobrý, to je dobrá zpráva, ne? Je. A může si to něco dovolit jako víc třeba, nebo naopak ne? No, tak to nemůj šel, ty kdy nemůže dovolit. Ještě Plechy, ty jsi tady si říkal, že hlavní cíl je Marák potom vrátit k Levnu extraligu. Ten první zápas ukázal něco, třeba mnoho dítě trošku optimismem, že já netroufám si hodnotit, je to první zápas a já vůbec nevím, neumím to hodnotit. To, jak jsem říkal, i před zápasem to pro mě bylo takový, nevěděl jsem, co od toho čekat a to pořád platí, dá se říct, neviděl jsem jiný týmy, takže uvidíme a doufám, já věřím, že, jak říkám, Jarda se ještě vrátí a budeme mít šanci zabojovat o extraligu. A je to tady hodně pomalejší než To se nedá moc srovnat rychlostně, jakože tady naopak kluci bruslejí hrozně moc, ale tím, že tady tolik není až tak ten systém, tak naopak možná chvílema je to i rychlejší, ale
To se těžko porovnává. Na co zákeřnější? Tak pár takových věcí by se asi finál pískalo jinak, ale už takhle je tady strašně moc vyloučení. Já myslím, že nevím, já to říkám těžko hodnotit, protože to je první zápas teprve.